Zdraví vás, dámy a pánové. Já jsem Horst Boost a vítám vás z kempu Faraon z Toulovcových maštelí. A mám tady s sebou svýho milovaného kolegu Pepiho Wrestlera. Ahoj. Tak Pepi, co pak jsi dneska pro nás připravil? Ahoj, já jsem si pro vás dneska připravil kotlíkový guláš, jo, jak můžete vidět, kotlík, jo. Jo. Jo, dobré, tak co budeme potřebovat na tuto lahodnou pochoutku? Takže, máme tady nakrájené brambory, máme tady 3 stroužky česneku, bohužel jenom jednu cibuli, víc kameraman nevzal, a pak tady máme nakrájené klobásky s česnekem, dále tady máme sladkou papriku, bobkový list, ale je to sladká paprika, jo, nevadí. Pak tady máme pepř čtyřbarevný, pak tady máme jeden rum. Na zalévání pro nás. Počkej. Pak tady máme druhý rum, až ten první dojde. Dále tady máme majoránku, jo. Nemusíte se vůbec bát použít, je to majoránka s minimální trvanlivostí 21.6.2020. Jo, měl jsem to doma, tak jsem si říkal, hele, tak dobrý, tak to udám. Pak tady máme kmín drcený, samozřejmě gulášové koření, cukr, ten je spíš na kafe, ale to nevadí, mouku hladkou. Na zahuštění dáme s 5-litrovým barelem džusu, teda vody, pardon. Pak tady máme od paní řeznice špek na rozpálení, pánve, kotlíku, promiňte. Tak, špek už se nám rozpaluje, takže my si budeme moct teďka nakrájit cibuli. Vítám vás u druhé části. Cibuli už máme nakrájenou, krájím jako autista, ale to nevadí. Jo, takže teďka co uděláme je... Mimochodem, prkínko od pana Laciny z Jam je nejlepší. Jo, když vám něco spadne, tak to nevadí, to je pro zvířátka. Připlížit tady smíchačkou, můžeme si to trošku promíchat. Já vím, je to na hovno nakrájený, ale prosím, dobrý, jo, díky. Tak, teďka to trošku přisuneme na ten plamen, ať se to dělá rychle. Tak, co můžeme mezi tím dělat? Spoustu věcí. Jo, můžete si tady načnout rum třeba, nebo... Počkat. Můj kameraman rád chlastá totiž. Tak dáme si cigo. Kouříš. Ty jsi fakt zadarmo drahé, vole. Zapálíme Redkoslavy. Tak a cibula se nám krásně dělá. Si myslím, že to je naprosto profesionální kempingový situation. Tak, co si můžeme ještě mezi tím udělat? My už vlastně všechno máme, ale půjdeme si předsedit brambory. Spadla mi dýmka, ale nevadí. Tak, vememe. Prohazovat, jak říká babička. Zatím necháme tady. No a co teď, ty vole? Jinak toto nádobí můžete objednávat na čísle 722 000. A když objednáte i hned, tak budete mít druhou zdarma, jo? Takovej Ešus píču. Jo. Co jsme si mysleli? Stáhni plamen, Borči. Kéž by to šlo. Nevadí. Co uděláme následovně?
No, je tady nakrájený, vole, klobás, kurva. Chyba v metrixu, vole. Přendáme, vole, na prkno. Nebo taky můžem přendat mimo prkno. Jak se nám to stalo momentálně, ale to vůbec nevadí. Kurva, ale ta cibula se jede. Klepou si mě ruce, jo, protože mám v sobě málo alkoholu, takže... Děkuju. Já jsem na tu jednu klobásku klepnul popel z cigarety, ale to jenom... To nevadí, to dochutí jenom, jo. To je v klidu. Jak jsem říkal v minulý části, nevadí, když vám něco spadne, je to pro zvířátka. Ježiš, tam byla paní. To nevadí, tak je to pro paní. Děcka, když než guláš, je to takový eintopf, jo. Jak my, když jsme byli u Skopčáku tenkrát v minulém životě, tak my jsme si dělali v Rusku takový eintopfy. Tak to je něco takového, jo. Je to úplně v pohodě. Nemusíte se vůbec bát. Když to nebude guláš, tak to bude eintopf. Tak Pepi, pověs nám, co děláš. Míchám! Brambory, vole, s klobáskou a s cibulou. Chvilku to necháme takhle, ať se to trošku restne, jo. Pak tam nasypeme papriku, gulášové koření a zalijeme to tady s tou vodou. Jo. Jako kousek, tady máme studánku, ale k ní se blbě dostává, takže jako jsme se rozhodli, že koupíme radši 5-litrový barel a budeme se s tím táhnout přes celý komplex. Jo. Ale to nevadí. Jsme jen dementi. Jinak samozřejmě, kdybyste chtěli můj merchandise, jo, tady vařečka, nebo tady moje sexy knajfa, říkám jí Naďa, tak si ho můžete objednávat na čísle 000856786. Jo, a tam, když si objednáte vařečku i nůž, tak dostanete tady skoro vypitý rum, to zcela zdarma. A to si vyplatí. To se kurva vyplatí. Takže všechno se nám krásně dělá a co my teďka uděláme je, že si takhle podrtíme, ne, možná ne, takhle si podrtíme trošku česnečíček. Břitvou nože, jo, takhle to trošku nějak pošolicháte třeba, vole, já nevím, já nejsem kuchař, já neumím odborně krájet nic, jo, takhle si to trošku pošolicháte trošičku, jako třeba já nevím, přítelkyni. A tak. To byl samozřejmě vtip, tady Pepi je profesionální kuchař, jo. Já jsem velice profesionální kuchař, ale kurva. Tak. Au. I tesař se někdy utne. Jo, i mistr tesař se někdy utne. Můžete si představit, že třeba hrajete Counter-Strike. Chcete dát knife kill, takzvaný knife kill. A kurva. Je to od 18 let tento pořad, jo. Mně se vracejí vzpomínky na můj minulý život, když jsme takhle s klukama na táboře krájeli a tak. Chtěl říct na dětským táboře. Jo, samozřejmě na dětským, byl to Kinderlager. Jo, teď takhle to otřete odborně, břitvu nože, hodíte se do piče. A teďka se přesuneme k našemu pochoutkovému kotlíčku. Najebete to tam. Promícháte. Kdybych měl pánev, tak bych to prohodil, ale víte jak, no.
Tak. Tak, Pepi, řekni nám, co děláš. Přidal jsem letou sladkou papriku. Trošku to promícháme, víš to co, ať se to trošku jako dělá. Možná ještě trošku. Klepy ty, klep. Pálí mě očička, ale to nevadí. Paprika z Maďar... ze Slovenska? No je to z velkého Maďaru, takže je to takový napůl. Myslím si, že se tam o to svádějí války, ale to nevadí. Tak, teď si veme tady gulášový koření, to tam můžem taky asi rovnou dát. No, to bych nesměl být lobotom. Dobré. Kaš na saj. Ah. Kurva, to se dobrý. Tak přátelé, teď je tam hodná doba, když se to všechno zalije vodou a nechá se to hezky dusit. Řekl bych na mírném ohni, ale mírný oheň úplně nemáme. Kam vzdal tu vodu? Tady je. Dobrý. Přírodní voda ze společnosti Kaufland. Nejlepší. Tak a teď je to prosté. Budeme čekat. Tak, Pepi, pověš nám, co děláš. Masturbuju! Ne, dělám zahušťovací, takovou zahušťovací směs do gulášku. Ale vypadá to trošku jinak. Pane bože, já už to snad nevydržím. Dobré, musí to být hustý, jo, děcka, vole. Ne, že to skurvíte. Ještě možná, vole, no, tam je mouka, ale kurva ještě. Vidíte tu ruční práci? Jo, jo, to jsou roky tréninku na Lara Croft. Jo, ty trouhelníkový cecky, to jsem měl rád. Já taky. Už to stříká všude kolem, ty moje děcka. Jo! Pepi, pověs nám, o co se snažíš. Snažím se udělat z toho dobré jídlo. Tak to bude těžký. Jestli se to daří, to nevím. To bude hodně těžký. To bude hodně těžký úkol. Ne, bude to výborný. Tak teďka tam nalijeme naši zahušťovací kašičku. Kurva. Láďa má na piču a šust. Dobré. Tak, Pepi, řekni nám, jak to chutná. Je to výborný, už můžem servírovat. Takže. A to je neuvěřitelné, Pepi. To je neuvěřitelné, děti, tady po případě, kdyby vám to nechutnalo, můžete si to dochutit tady pepřem, solí, máme všechno. Jo. Takže my vám děkujeme, že jste sledovali, a kurva, nemáme na řady kajzerky, píče. Kajzerky ne. Máš je rád černý? Jo. To je dobře, tak. Pro tentokrát bychom se s váma chtěli rozloučit, mějte se rádi, a tak, ahoj! Ahoj!